zdravím vás zase z majáku a dneska tady máme třetí lekci hry na kytaru. Tak nejprve si zopakujeme, co jsme se za poslední dvě lekce naučili. Ve dvou lekcích minulých jsme se naučili akordy G-dur, D-dur a A-dur. Tak si je rychle ukážeme. Takže akord G-dur chytneme ve třetím pravci první strunu od spoda a hrajeme čtyři struny. Akord G-dur, teďka zopakujeme akord D-dur, takže ve druhém pravci chytneme první strunu od spoda, třetí strunu od spoda a ve třetím pravci chytneme druhou strunu od spoda a hrajeme zase čtyři struny spodní. D-dur a akord A-dur jsme se ještě učili posledně. Ten se hraje tak, že si najdeme druhý pražec a chytneme druhou, třetí a čtvrtou strunu od spoda a hrajeme pět strun. Takže A-dur. Teď jenom zopakuju už bez toho popisu. Takže akord G-dur, G-dur, D-dur, A-dur. Tak a dneska se zkusíme naučit tři akordy, jestli to zvládneme, které spolu úzce souvisejí a lehce se od sebe odvozují. Takže první akord C-dur. Hraje se tak, že v prvním pražci chytneme druhou strunu od spoda, ve druhém pražci čtvrtou strunu od spoda a ve třetím pražci pátou strunu od spoda. Hrajeme 5 strun. Akord C-dur. Úplně správně se hraje takto, ale zjednodušeně stačí takhle, ano. Takže akord C-dur. A teď, když máme akord C-dur, tak akord A-mi bude další akord, který se naučíme dnes. Akord A-mi zahrajeme tak, že tento prst přehodíme do druhého prstce na třetí strunu od spoda. Máme akord A-mi. A teď, jak máme tyto prsty poskládané, tak zahrajeme akord E-dur tak, že všechny posuneme o jednu strunu nahoru. Takže to je E-dur. Akord E-dur teďka máme. Dáme zpátky, máme akord A-mi. Přesuneme jeden prst a máme C-dur. Takže ještě jednou naposledy. C-dur. A-mi. E-dur. Tak a jestli nám to vyjde, tak zkusíme ještě jednu písničku, ve které použijeme všechny akordy, které jsme se naučili, kromě akordu G-dur. Takže známá píseň, zase budu zpívat schválně trošku pomaleji. Dneska už mi fůry nějak nejdu přes pěstě. Stojím s dlouhou kravatou na peně pod pěstě. Stojím s dlouhým pobojkem, jak stájovej pěč. Tu kravatu, co nosím, mi na mých solce lyč. Tak pokni do tý mene, ať panstvo nečeká. Jsou dlouhý schody do nebe, až trenka daleká. Do nebeskýho báru, já sucho v krku mám. Tak pojdi do tý bedne, ať na cestu se dá. Tak děcka, to je pro dnešek všechno. Děkuji za pozornost. Akordy si vyzkoušejte. Příště si je zase zopakujeme, případně se naučíme další. Mějte se pěkně. Čau, ahoj.